Teď je ten okamžik boží, když se nic neděje. Ano. Když se čeká na ten správný okamžik, až to dostane na ty správný teploty, kdy se to vám to rasítko se tam prostě vtiskne. Tak. Si říkám, děj se vůle boží. Aha. A jo. Dovolím si tvrdit, nejen za rodáky, že tento obnovený most, ale i ten předchozí, který byl v roce 1986 zničen požárem, neodmyslitelně patří k našim životům a k naší obci. Dobrý den, děkuji organizátorům za pozvání. Málo kdy se stane, že mám příležitost se po 10 letech vrátit na místo činu. A o to víc jsem rád, že most stále slouží svému účelu a navíc je evidentně velmi pečlivě a láskyplně vydržován. Tak přeji nejenom mostu, ale i nám všem dalších alespoň 600 let. Na shledanou. Potom ale už opravu prováděla firma SMP Praha, která ve spolupráci s firmou AZ Sanace musela nejdříve opravit pilíře. Potom jsme koukali, jak s přesností milimetrovou byly osazeny nosníky a nakonec firma Sasi Biskup provedla nástavbu. Na okně seděla kočka, byl horký letní den. Na okně seděla kočka a koukala se ven. Byl horký letní den a kde kdo chodil vos. Na okně seděla kočka, venku zpíval kos. Problém, mám.